Pokud jste si mysleli, že se v tomhle příběhu začínáte docela ztrácet, tak se prosím, postavte do fronty na řádný vojebání do prdele, protože to bude jenom horší. Každopádně zdravím u pátý části naší Let's Play série na hru Soma. Díky moc za všechnu vaši nádhernou podporu předchozích částí a dneska teda půjdeme splnit ten nákupní seznam, sehnat ty věci na nákupním seznamu, který nám dala Catherine, aby jsme zprovoznili tadyhle ten power suit ještě s mrtvolou uvnitř. A pokud jsem to pochopil správně, tak my využijeme ten structure gel, tu černou sračku, která tady různě kape, která vlastně vytváří ty příšery z té umělé inteligence. Wow, ten černý gel, pokud vím, potom umožňuje tý wow inteligenci ovládnout cokoliv, na co se ta sračka nakape, jestli to teda chápu správně. A co my uděláme, bude to, že my rozstavíme tohleto tělo tou černou sračkou, abych já, jakožto Simon, si svoje vědomí mohl přemístit do mrtvého těla bez hlavy, který už je v tom obleku. Nádhera. OK. Jestli tady bude nějaká jináčí možnost, možná, ale všichni víme, že to tak ve skutečnosti nebude, takže se do toho pustíme. Moment, tudy má, nemáme jít, že ne? Tohleto je, ne, tohle je píčovina, tudy má potom odejdeme, až budeme mít ten power suit. Tak, OK, dobře. Jinak předchozích 6 částí, myslím, jakoby samozřejmě předchozí jednu velkou epizodu, ale 6 těch částí po 15 minutách. Jo, proto jsem tady, až najdu něco blikajícího, co bych měl sebrat a pravděpodobně to bude hodně střežený nebo zamčený, tak ti dám vědět, Catherine, nemusíš se bát, ty flundro. Teď jsem ztratil niť, do píči! Chci říct, že předchozích 6 epizod, bylo to docela jakoby, nechci říct narychlo dělaný, to ne, ale nebyl jsem na to připravený na takový maraton, já nevím, proč jsem v tom furt pokračoval a neutnul jsem tu epizodu, takže tam ten komentář byl trošičku řidčí a za to se omlouvám, protože já když potom jakoby nemůžu na nějaký věci přijít, tak mi z toho začne hrabat a jsem nasranej a jo, bylo to asi docela rozvidět. Jo, to jsme se vrátili jenom semhle, tady je storage, podíváme se, jestli tu něco nemáme na skladě, něco z toho, co bych potřeboval. Nope, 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 dobrý, je to tady úplně na hovno místnost, 10 z 10, tak. Krev vždycky vede k dobrým výsledkům, takže ji budeme sledovat a... Co to kurva je? Podíváme se na to. Moment. Neměl by tady někdo bejt? Nebo tak něco? Ne? OK. Co jenom říkám, jako prázdná skleněná cela. Úplně jak na nějakýho záporáka z Bondovek. Takže my tu máme vrchní sekci. Pak tu máme mid sekci a potom samozřejmě spodní. Paráda. Já budu rád, když se dostanu do jedny. Předpokládal bych, že máme sehnat 3 části, tak jedna část vždycky na každou tu sekci. Tak asi začneme tady na tomhle tom našem patře. Co se děje? O, podíváme se, kde je problém. Už zase? Oh, co to tam bylo? We have to stop it. To už je po druhý, co se mi začínají bugovat ty počítače a... What the fuck? O co jde? Oh, jasně, jasně, já to budu muset spojit, že jo. Jakoby všechny. Tak to je jednoduchý, na tohle to jsem absolutní mistr, sledujte. Tak, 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 tak. Jako sorry, ale v dětství jsem hrál tolik vlaku, ještě na disketách, že tohle to zauním úplně totálně. Tak, jo, dobře, okej. Okay. O co jde? Proč zmizel? Respektive zůstal v té cele, nebo zmizel z té cely? Ty čuráku. OK, otevřelo se teda všechno na tomhle patře, takže ho půjdeme pořádně prozkoumat. Máme tady něco hezkýho. Našla se... Tohle byla asi ryba? Jo. Našla se ryba, která měla neobvyklé vyrostlé kosti, který s ní nějak jakoby rušili její normální strukturu. Vzal jsem si ji dovnitř, abych ji studoval, ale stuhnula a umřela v tomhle tom procesu. Najednou během... bitvy po smrti se nakopnula zpátky k životu, když byla pryč z vody. Mlátila sebou pár minut, tak jsem ji vrátil do akvária a najednou se začala mlátit vo sklo a zabila se. To mě poser. No tak to na sobě určitě měla tu černou sračku. Potom, co tu máme? Derby Voldek identifikovali, že tu byly nějaký sabotáže na Lumar sondách v 900 metrový hloubce. 150 centimetrová ryba, která vypadá jako kdyby byla sprcnutá s rybou a žralokem, nebo něco takového.
je to zatím nejděsivější mutace, kterou jsme viděli, a je tady jasný, je tady jasně vidět, že se to zhoršuje a zhoršuje. Něco tadyhle to způsobuje a já rozhodně nežeru ty sračky o radioaktivní, no prostě o radiaci, kterou nám tady doktor Orvary nebo někdo, o kterém nemůže sklapnout. Protože samozřejmě ten povrch sejmula ta kometa, takže povrch je radioaktivní a nemůžou tam lidi jít a proto byla celá tady ta archa tady dole pod vodou vlastně uspůsobená, jasný, blablabla. Takže mutace dělá, přichytává se to i na ryby, to jsme viděli hned na začátku, ty nákresy a takhle. Mrtvý muž byl nalezen v Climbru. Climber je ta věc, se kterou se dostává dolů do té propasti. A v ráno byl identifikován jako Johan Ross. Psychologista, do piči, vole, jak se to přeloží. Psycholog umělý inteligence, který pracoval na Tau, na stanici Tau. Nedokážu si představit, co se stalo tam dole a radši nechci riskovat nějak moji posádku, abych tam šel dolů, aby šli tam dolů. Pokud je tým Archy stále naživu, což o čemž velmi pochybuju, budou muset najít cestu, jak nás signalizovat. Nejdeme tam dolů znova bez dobrýho důvodu. Ty vole, dole v té propasti, pravděpodobně tam bude konec hry. To bych jako já osobně typoval, nebo minimálně finální sekvence té hry. A zároveň to tam je i asi docela vtipný místo, jak to takhle čtu. Protože jako přijdete tam, většinou už se potom nevrátíte. A takovýhle krato chvíle, prostě nádhera, úplná jako zašívačka před chýní 10 z 10. pardon, musím si občas trošku pročistit krk, jelikož je důležité držet můj koment. Proč, co to tady mám na stole, padej do píči. Tak. Co pak to tu máme? Laborka, jak se zdá. Biosafety kabinets. O, a další člověk bez hlavy. Můžu to otevřít? To je sprcha, ale on je tam zavřený. A proč nemají hlavu? Počkejte, já už vím, mě to teď došlo. Teď oni přece ten člověk, co tam byl uzavřený bez toho kyslíku, tam nahoře v té věži, jak jsme ji museli zapojit, aby se otevřel celý, aby se otevřel tenhle omikron. Vždycky v těch záznamech bylo. Cítím se, jako kdyby mi měla vybouchnout hlava. To tam říkali nejmín třikrát. A pak se jim opravdu vyplnilo přání. Proto jim nemůžu vytěžit ty data. Protože nemají hlavu. A většinou se data ukládají v mozku. Minimálně, co já si pamatuju. Tak, proskoumáme šuplíky, ne, neproskoumáme, dobře. Co to tady máte, hoši? Tady je ta černá sračka, takže ji asi vytáhli a zkoumali ji, že ano? No jistě, že ano. Takže ji tady takhle hezky napojili, nějaký kabílky, nějaký elektrody, aha. Wow, začala se pěkně roztahovat. To jsou asi minuty nebo hodiny, spíš 3 hodiny 16 minut, anebo 3 minuty 16 vteřin 41 setin. Každopádně tak jako tak to roste rychle. Jo, roste to hodně rychle. Už to má i ty takový ty svítící části, no a pak už to z takovýhle malý kapičky kompletně. Tam vlastně byla jenom miska a kapka tý sračky a podívejte se, co se z toho stalo, nádhera. Co tu máme pěknýho? System shock. Systemic shock, aha. Circuit. Less than identical, blah, ten structure gel, no dobře. Tohle z toho jsou nákresy, které jim nerozumím, takže je nebudeme řešit. Co tu máme dále? Structure gel byl nabit a ještě pořád běží, i když ho odpojíme od zdroje. Pokud se aplikuje na ty circuit, jsou ty pojistky, nebo spoje, prostě spoje elektrický a takhle, vypadá to, že pomáhá s připojením, jakože tam... Listen to me! Co se mi to snaží říct, takový slender style, jak to začne šumět. Je někdo za mnou? Ne, dobrý, jsme v pohodě. Tak, funkce. Vypadá to, že to není pouze konektivita, ale také funkce, že to funguje líp. Gel pomůže s jednoduchým strojům, aby pracovali a chovali se mnohem jakoby účinnějc. Nicméně, modifikace, který vytvořila Vauk s tím gelem. Jaký virus? Tohle je hodně creepy. Tohle se mi nelíbí, jak tady problikávají věci na počítači. To je kvůli tomu, že jsme byli na deep webu. Adame, co si to na nás spustil? Extra informace... Jo, že modifikace, který způsobila Vauk tomu gelu, jsou plný extra informací, které nedávají nutně smysl. Když se aplikují na něco komplikovanějšího, Eternal Nightmare, drž hubu!
Začne se to chovat, Gail se začne chovat jako rakovina a nakonec hosta úplně zrujnuje. Mohli bychom Gales využít k naší výhodě, k naší samozřejmě to, ale musí být nekalibrovaný a musíme do z něj dostat pryč to špatný kódování, který udělala WoW. Aha, takže ten samotný Gale se jakoby našel někde, možná na dně, možná v tom příkopu a takhle. A pak vlastně pomocí toho Gelu, který si WoW vlastně modifikuje, tak vidíte, jak to ovlivňuje ty stroje, jak to ovlivňuje i lidi, jak to ovlivňuje cokoliv na co, ryby, cokoliv. A WoW to využívá vlastně takhle, skrze to ovládá potom ty věci, nebo asi. Použili jsme Gel na mrtvou myš. Gel způsobil, že myš najednou vypadala živá. Dala se do stejného prostředí jako ostatní žijící vlastně myši. Tahle to znovu oživená myše byla absolutně, nedávala ani jeden mrt ohledně těch ostatních. Destroy WoW? Já myslím, že mi ty zprávy posílá WoW. Proč by mi WoW psalo, že mám zničit WoW? What the fuck? Ledaže. Ten kód, co jsme dostali od toho Omikronu, já si myslím, že nám ho poslala WoW, aby nás vlákala sem do smrtonosné pasti. Takže tady byl Bruce Willis, protože hej, taky už nemám moc vlasů. A potom, teďko ale to vypadá, že dost možná ho poslal někdo úplně jiný, kdo kontroluje taky... Take the gel, no, pracuju na tom. Kdo je tady v Omikronu, dost možná, a chce, abych zničil tu WoW. Možná máme mocného spojence, nebo to je jenom celý jeden velký trik, nicméně. Nedávala prostě mrt ohledně těch žijících myší, který vypadaly, že jsou vystresovaný. Po 15 minutách zaútočila a zabila žijící myš. Po půl hodině se znovu oživená myš přestala pohybovat. Mrtvola byla úplně tuhá, protože Gel v ní stuhnul. Progres. Takže, oživili jsme další krysu, nebo další myš pomocí Structure Gelu. Tentokrát jsme to udělali s nekalibrovaným gelem, který vytvořil Eames. Výsledky byly úžasné. Věc potom vypadá jako náměsíčná Sleepwalker. Aby se vyhnuli tomu, že aby gel stuhnul, tak jsou v ní elektromagnety, aby tam dávali slabý elektrický proudy dovnitř toho zvířata. A to nám... We suffer. A to nám taky poskytlo možnost, nebo schopnost, kontrolovat tu myš. A je to tady, dámy a pánové, takhle funguje WoW. WoW si upravilo ten gel, nakapalo to na všechno, tady tím ten, jak jsem říkal, Akers se dostal do těch stanicí, roznesl to všude. Ten gel se šíří jako rakovina a zároveň ta WoW díky tomuhle tomu to může kontrolovat. Všechno co to, ať už to jsou roboti, ať už to jsou mrtvý věci, ať už to jsou živý věci. Pěkně drsný. Takže, Structure Gel zůstává nezměněn na základním levelu. V klidu, poslouchám tě, ale musíš mi dávat trošku inteligentnější zprávy. Je to stable, blablabla, ježišmarja, to je složitý. Jo, problém není ten gel samotný, ale jeho kontroler, WoW. Vlastně gel nenabral žádný nový vlastnosti, WoW to prostě používá v cestách, ve kterých my bychom se nikdy neodvážili ani snít. Aha, takže to není problém toho gelu, on je stejný na základním levelu. Akorát ho WoW používá tak, jak by to lidi nikdy neudělali, k tomu, aby si vytvářilo tady živý nebo mrtvý otroky. No jo, no jo, no jo. Jo, takže důkazy ukazují, že všechny zdeformované kreatury, ryby, žraloci, dokonce i některý pomocníci, ty robotický, byly manipulovaný tou WoW skrze ten gel. No, jasný, samozřejmě. Nějakým způsobem vždycky byly vystavený tomu gelu a... Potom to začalo růst a růst. Je těžký se ptát, kdy můžeme začít mluvit o umělé inteligenci, ale začalo to všechno hodně rychle potom, co asteroid zabil ten povrch planety. Nevím, jestli to je špatný kód, anebo dobře naprogramovaný zabíjení zlítosti, ale vypadá to, že to neulehčí věci tady pro nás, aby jsme přežili.